Ahoj, dámy a pánové, já vás vítám z Islandu. Moje jméno je Honza Březina a vítám vás u dalšího podcastu Alice Czech. Naše dnešní téma bude dle očekávání iPhone 10, který jsem teď poslední týden testoval tady na Islandu. Ne, že bych na Island letěl kvůli tomu, abych vyzkoušel iPhone 10, ale jsme tady fotografovat, takže jsem využil tu příležitost, že jsem mohl ten telefon vyzkoušet v trošičku jiném prostředí, než teď zrovna máme v Čechách a v trošku extrémnějších podmínkách, než jaký máme v Čechách. Takže pokud pořád váháte, jestli desítka ano nebo ne, nebo pokud vás to prostě jenom zajímá, tak jsem si pro vás připravil seznam postřehů, jak je na tom taková iPhone desítka v zimě, přátelé. Takže první věc, která vás asi napadne, jak se iPhone 10 chová, když je mráz. Máme tady historickou zkušenost, že ne vždycky iPhony v mrazu fungovaly dobře, buď odcházely baterky, nebo se divně chovaly displeje, nebo nefungovala úplně dotyková vrstva. Nevím, jestli jsem ten lucky guy a měl jsem to štěstí, že ten můj kus se zrovna povedl, o čemž teda silně pochybuji. Nebo jestli jsou ty iPhony 10 v tomhle ohledu velmi dobře udělaný. V každém případě zrovna včera v noci, když jsme fotili polární záři, tak bylo minus 6 stupňů, foukal silný vítr, a já jsem měl venku víc jak hodinu ten telefon, používal jsem ho na měření času, na kontrolu polární záře a tak dále. A ten telefon v tom razu bez problémů reagoval, displej ukazoval korektně, necukal se, barvy byly v pořádku a i těma zmrzlejma prstama, když si člověk sundal rukavice, tak se ten telefon dal bez problémů ovládat. Pokud se ptáte, jak jsme na tom Face ID v zimním počasí, tak v okamžiku, kdy si nasadíte kulicha nebo čepici, tak je to v pohodě. V okamžiku, pokud si dáte takhle masku, mm -mm. tak to Face ID nezvládne. Musíte mít odkrytý obličej. Pokud máte kapucu, pokud máte šálu nebo něco podobného. A je vám vidět obličej, tak je to v pohodě. Pokud máte něco přes obličej, a tak pomocí Face ID neodemknete. Na druhou stranu dobrá zpráva je, že na rozdíl od Touch ID si nemusíte sundávat rukavice, stačí, aby byl vidět obličej a bez problémů odemknete, nemusíte zadávat PIN. V tomhle tom ten telefon je v pohodě. Pokud ho budete mít takhle na nahato, jako ho držím já teď v ruce, tak věřte tomu, že ten telefon je v zimě neuvěřitelně studený. Jak ty záda jsou skleněný, jak po obvodu je kov, tak to neuvěřitelně dobře vodí teplo respektive v tomhle případě zimu. Takže já jsem chviličku lítal s dronem, Tak jsem měl ten telefon v ruce a musím říct, že mi neuvěřitelně, neuvěřitelně umrzaly ruce. Takže vřele doporučuji používat nějaké pouzdro. Jednak ten telefon tolik neprochladne a druhak je to mnohem příjemnější na držení v ruce. Takže já mám to silikonový pouzdro o teplu a, a je to mnohem lepší, když člověk má ten telefon v ruce Nestudí to, je to příjemnější. Navíc samozřejmě tomu telefonu trošičku pomůžete v tom, že neprochladne tolik. Dokonce, když jsme přišli z toho mrazu do pokoje, tak se zadní záda toho telefonu orosily tou změnou teploty, takže je vidět, že ty teplotní rozdíly tam byly opravdu velký. Nicméně, fungovalo to, a jak dotyk, tak zobrazování, tak všechny tyhle věci fungovaly bez problému. V mrazu bez problémů funguje i telefon a bez problémů funguje i kamera, takže jsme tady fotili, natáčeli, dělali jsme tady časozběry, všechno v klidu, všechno bez problémů. Co se týče baterky, tak samozřejmě ten vliv mrazu tam je znát. A při těch teplotách minus 4, minus 6, minus 8 bylo vidět, že ta baterka ubejvá rychleji. Na druhou stranu se ten telefon nevypínal. A nevybíjelo se to skokovitě, což znamená, šlo to rychleji, ale pořád jste věděli, jak na tom s tou baterkou jste, a bylo to v pohodě. Mně osobně takhle v zimě teda to ovládání moc nejde, takže dobrá zpráva je, pokud je najdu a nevzal jsem si je sem sebou, tak vám je ukážu v prostřihu. A pokud máte rukavice, které mají vetkanou tu dotykovou vrstvu, tak iPhone 10 se bez problémů dá ovládat i pomocí rukavic, takže v zimě netrpíte, nemusíte si sundávat rukavice na předávání otisku prstu pomocí Touch ID. Za mě docela super a ten telefon se v tomhle tom osvědčil a já jsem spokojený. Na druhou stranu můžu potvrdit to, o čem se spekulovalo a já při tom prvním testování jsem to v Čechách nemohl vyzkoušet, protože nesvítilo sluníčko, ale pokud na vás z boku svítí nízký sluníčko, což znamená při západu nebo při východu slunce, tak vás typicky Face ID nepozná. Což je věc, o který jsem viděl několik videí. V Čechách to ostrý slunce nebylo, takže jsem to nemohl vyzkoušet. Tady jsme měli štěstí několik dní na nádherný počasí, který teď už se trošičku kazí, ale měli jsme tady několik dní slunečno a jak tady jde to sluníčko těsně nad obzorem, tak každý tak čtvrtý, pátý odemykání mělo Face ID problém rozpoznat ten stín, ten obličej, protože v něm byly ostrý stíny. A ty ostrý stíny mu pravděpodobně změnily ten tvar obličeje, nebo možná to příliš intenzivní světlo bránilo dobrému rozpoznání těch infračervených bodů. To nedokážu říct. V každém případě ano, iPhone 10 v prudkém bočním světle od slunce může mít problém s otevřením pomocí Face ID, takže musíte zadat PIN. A to je jedna z věcí, kterou jsme tady objevili, a, a je to tak. Další věc, s kterou jsem tady trošičku bojoval, když máte skřehlé ruce a nemáte ten telefon v pouzdře, že držíte ho jenom za ten kov a za to sklo, tak docela solidně klouže v ruce. Je zase důvod, proč použít nějaký rozumný pouzdro v zimě, a protože jak máte ty ruce skřehlí, tak přece jenom tam není ten cit. A jednou jsem ho málem upustil a všichni už jsme viděli ty děsivý videa, jak to vypadá, když ten skleněný telefon spadne někde na shooter nebo něco podobného. To byste asi, přátelé, nechtěli, nechtěli zkoušet. Takže vím, že spoustě lidí se nelíbí oblíkat telefon do pouzdra, že to mění jeho tvár. Mně osobně se to takhle jako fakt líbí, že ta čočka nevystupuje, protože ten originál cover to krásně překreje, nešpiní se tolik, takže tohle to mě vyhovuje. Pokud vám to nevyhovuje, tak se připravte na to, že v zimě to držení toho telefonu není úplně nejpříjemnější záležitost. Mimochodem, když už jsme u toho foťáku, musím říct, že to opravdu nádherně, nádherně fotí. Prosím vás, já to můžu srovnat se 7 Pluskem, který jsem měl předtím, a je tam znatelný rozdíl, nečekal jsem to, ale opravdu ta dynamika toho čipu je lepší, a ten stabilizovaný teleobjektiv je super, když, když fotíte v horších světelných podmínkách, což tady na Islandu je poměrně často, a, takže za mě je úplně vynikající, a pokud máte třeba 6, Uh, tak to je něco, jak kdyby vám někdo sundal z objektivu krytku. Ten rozdíl v těch fotoaparátech je neuvěřitelný. Byť to parametrově možná jako papírově nevypadá, uh, tak ta nová generace těch čipů a té optiky je výrazně lepší. A pro mě osobně by třeba tohle mohl být jeden z důvodů, proč investovat ty nehorázný peníze, uh, který iPhone 10 stojí. Přemýšlím, co bych k tomu ještě řekl. Za mě osobně pořád jsem nadšený z displeje, který vypadá skvěle a když jsme na něm ukazovali tady fotky, tak z toho byli všichni nadšený. To je super. Ovládání gestama je neuvěřitelně návyková věc. Musím říct, že když přecházím z iPhone 10 na iPad a zpátky, tak mi ku podivu nechybí home button na iPhone. Nikdy jsem se to nesnažil odemknout home buttonem, a protože tady prostě není a nějak to gesto se člověk naučí strašně rychle. A ku podivu obráceně nemám problém iPad odemykat pomocí otisku prstu. Je vidět, že ty dva návyky jsou jiný a je to v pohodě. Ale jak jsem zvyklý vyskakovat s aplikací nutím, tak to je věc, kterou už jsem se několikrát snažil dělat na iPadu. To je neuvěřitelně návykový gesto. A musím říct, že čím víc jste na iPhoneu 10, tím častěji budete na iPadu se snažit s vypnout aplikaci, což nejde a je to škoda. Další věc, která z pohledu uživatelského rozhraní možná není pro mě úplně ideální, je vytahování ovládacího panelu z pravého horního rohu. Jo. To je věc, která při tom držení foto telefonu, který mám já, což znamená, já ho držím takhle, to místo je těsně nad tím, kam došáhnu palcem. Možná by se dalo nechat si prodloužit palec, to jsem ještě neskoušel. Nebo, jak říká Petr, můžete si nechat předizajnovat držení telefonu a pak to bude dobrý. Když byste ho drželi níž, tak samozřejmě bez problému swipenete, pak zase nedošáhnete na tu dolní stranu. Ten telefon je hodně podlouhlej. Takže za mě ten úzký, dlouhý telefon se strašně dobře drží. Strašně dobře se ovládají aplikace, že mi akorát výjdou na palec, ale to gesto toho swipenutí od pro ten ovládací panel není nejšťastnější a možná by mi víc vyhovovalo, kdyby bylo od ale chápu, že dole je zase přecházení mezi aplikacemi, který je strašně příjemný, že jenom swipenete po té dolní hraně. Zároveň je tam přiblížení, že můžete zatáhnout dolů a ten telefon vám přiblíží ten display, což je taky fajn. Takže asi už by tam těch gest bylo najednou a mohlo by se to motat. Tak tady už koukám, začíná sněžit, a což je přímá. Teplota je lehce pod nulou, takže je to v pohodě. A přesto si skočím pro rukavice, ještě vám ukážu, jak se ten telefon ovládá v rukavicích. A pokud máte jakýkoliv dotazy k iPhoneu 10, tak se ptejte. Můžu to tady vyzkoušet v extrémních podmínkách. Ještě tady pár dní budeme, takže rád zodpovím jakýkoliv dotazy pod videem v diskuzi a budu se příští týden těšit na už s novejma tématama. Myslím si, že k iPhoneu 10 jsme řekli všechno, co se dalo. Pokud bych objevil nějakou další zkušenost nečekanou, tak to napíšu na Twitter nebo na Facebook. Přátelé, mějte se krásně a čau.